Ahoj, jmenuji se Honza Dolejší a pokusím se vás naučit trik, který se jmenuje Backside 180 Japan Grab. Pro začátek učení tohoto triku je nejlepší si najít nějaký malý skok a nejdřív si vyzkoušet backsideovou 180 bez grabu a rovný skok z Japan průtahem. Když zkusíte backsideovou 180, nejdřív si skočte rovný skok, při kterém si zjistíte rychlost. Jakmile budete mít vychytanou rychlost, jeďte rovně na skok. Před skokem si udělejte mírné esíčko a odrážejte se lehce z přední hrany. Na hraně skoku udělejte olí a předním ramenem jděte směrem do backsideové rotace. Celou dobu letu se dívejte pod sebe. Teprve až dopadnete, slomte náraz pokrčením v kolenou. Japan patří k technicky náročnějším grabům. Provádí se tak, že ve vzduchu přitáhneme přední nohu k tělu a přední rukou, v případě pravou, chytneme přední frontsideovou hranu prkna, buď tady před botou nebo za botou. Když pevně držíme hranu prkna, pokrčíme nohy za sebe, jako bychom dělali meto. Jakmile držíme pevně prkno, přichází nejdůležitější fáze Japanu. Protáhnutí. Protáhnutí děláme tak, že nohy jakoby zakopneme za sebe a natáhneme se, jako bychom dělali metod. Nesmíme ale zapomenout stále držet prkno. Jakmile se bezpečně naučíme Japan Grab, Backside 180, můžeme i na větším skoku vyzkoušet oba triky spojit a udělat Backside 180 Japan Grab. Až tenhle ten trik bez problému zvládnete, nesmíte se ho pořádně zapít jako já. Hodně štěstí. Čau.